Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny o kvalitním vzdělávání. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. Mými dnešními hosty jsou pracovnice Člověka v tísni, které pracují v podpoře vzdělávání, Míša Kučerová. Dobrý den. A Tereza Dejmalová. Dobrý den. Člověk v tísni podporuje děti ze sociálně znevýhodněného prostředí, mimo jiné i tím, že poskytuje doučování. Vy jste tady jako reprezentanti této služby, můžete nám popsat, v čem ta služba spočívá, jaké jsou její přínosy pro klienty. Tak já možná začnu tím, že ta naše služba není jenom samotné doučování. My se jmenujeme Podpora vzdělávání v rodinách. A to znamená, že vlastně s tou rodinou procházíme celý ten proces vzdělávání. Snažíme se podpořit komunikaci dítěte ve škole, ale i rodiče ve škole. Snažíme se najít třeba nějaké další služby, které by rodina mohla potřebovat a k tomu, aby se sama stabilizovala a mohla mimo jiné vlastně podporovat děti ve vzdělávání. Zároveň samozřejmě děláme i to doučování, máme síť dobrovolníků, kteří dochází do rodin a podporují děti přímo v předmětech, které se potřebují doučit. Kromě toho se snažíme podporovat děti v nějakém aktivním trávení volného času, například na kroužcích, v odpoledních družinách, na letních táborech a tak podobně. My si dneska budeme povídat hodně o té komunikaci a o tom, jak vlastně ty děti, s kterými pracujete, motivujete k tomu učení. Což není samozřejmost, pokud se bavíme o dětech ze sociálně znevýhodněného prostředí. Terezo, ty jsi víc v terénu. Vybavíš si nějaký příklad dobrý, kdy se povedlo dítě, které bylo už v depresích, nevědělo, jak dál, rodina nevěděla, jak dál, ve škole samý neúspěch, jak se podařilo nakopnout, motivovat k tomu, aby mělo lepší výsledky a třeba i lepší přístup ke škole? Tak vzpomínám si na případ jedné slečny na druhém stupni na základní škole, která do té školy moc nechodila, moc jí to nebavilo, nebo spíš se tam cítila ztracená, ta škola jí nešla, měla špatné známky, dělala v 8. třídě reparát, který teda udělala a pokračovala dál. Prostě zažívala jen samý neúspěch a nechtěla ani po té základní škole pokračovat nikam dál, chtěla skončit a jít třeba někam pracovat. My jsme tam v té rodině začali působit, když ta slečna byla na 7. třídě. Začal tam docházet dobrovolník, který se jí začal věnovat. Zlepšil se její prospěch. Díky tomu doučování vlastně v těch předmětech, které pro ní byly nejtěžší, což byla matematika a čeština, z těch většinou mývala pětky, většinou hrozilo nějaké propadnutí, tak když se tohle to zlepšilo, tak vlastně si snížila absence té slečny, začala do té školy více chodit a vlastně s tím dobrovolníkem i se mnou jako s pracovníkem, koordinátorem toho doučování jsme si začali povídat o tom, co by mohla dělat potom po té základní škole. Ona teda nejdřív říkala, že jako na žádnou střední školu nebo na nějaké střední odborné učiliště pokračovat nechce, ale vlastně díky těm našim rozhovorům se nám podařilo jí namotivovat k tomu, aby potom pokračovala na nějaké střední odborné učiliště. Vybrala si obor kadeřnice a opravdu na tu školu šla, což vlastně považujeme za úspěch, že to takhle dopadlo a že měla chuť vlastně se dál vzdělávat a něco nového se učit a na něco se zaměřit v životě, tak to si myslím, že se povedlo. A co byl ten hlavní faktor, co jí přesvědčilo? Byla to ta pozornost, to, že se jí někdo věnuje a že zjistila, že
to vlastně nějak jde, nebo tam bylo ještě něco zatím? Myslím, že tam velkou roli hrála pozornost toho dobrovolníka, že se vlastně někdo vůbec zajímal o její život, že o tom s ní někdo mluvil, že jí ukázal nějaké nové možnosti, že jsme jí vlastně ukázali tu pozitivní stránku toho, že když bude mít nějaké střední třeba učiliště vystudované, tak bude mít vlastně v životě větší možnosti na trhu práce, že by mohla dělat nějakou zajímavou práci, a hodně jsme si o tom povídali. Doprovodili jsme ji na den otevřených dveří do toho odborného učiliště. Sama by tam asi nešla, tak já jsem šla s ní a vlastně jí to tam tehdy nadchlo, když se šla podívat do té školy. Tak myslím, že na základě těch rozhovorů a to jenom to, že se o ní jako někdo zajímal, o ten její život, tak to si myslím, že sehrálo velkou roli v tom, že se teda rozhodla, že po té základní škole bude něco dělat, protože rodiče tohle s ní neřešili, řešili nějaké jako jiné svoje problémy, zadlužení a finanční problémy té rodiny, a tohle vlastně neřešili. Říkali, že by spíš měla jít po té základní škole pracovat, aby se ta rodina z těch dluhů dostala, aby se uživili. Ale my jsme ji spíš podporovali v tom vzdělávání, aby potom měla vlastně větší šanci na trhu práce a mohla mít i nějaké lepší peníze než po té základní škole, kdyby šla pracovat. Asi jeden z problémů, na který narážíte, je rodina a to, že rodina není motivovaná podporovat děti v tom vzdělávání. Jakým způsobem se s tímhle pracujete? Pracujete i s rodiči, anebo se opravdu zaměřujete na ty děti? Má smysl ta komunikace s rodičem? Smysl má veliký, protože rodič hraje klíčovou roli v tom vzdělávání dítěte. Pokud to dítě v tom nepodporuje, tak to dítě vůbec nevidí vlastně samo v tom žádný smysl, není motivované, a pokud ten rodič sám není motivovaný, tak to dítě tu motivaci jen tak nezíská. Samozřejmě může získat ve škole nějakým dobrým přístupem těch učitelů a působením toho učitele, tu motivaci získat může. To je ale jenom jedna část v té motivaci toho, nebo v získávání motivace toho dítěte, ale druhá velká část je vliv těch rodičů. Pokud to ty rodiče vlastně neřeší, tak to dítě nechápe, proč by se mělo snažit. Setkáváte se i s tím, že ty rodiče vlastně dětem hážou klacky pod nohy tím, že vlastně chtějí, aby začali vydělávat peníze? Je to častý model? Těžko říct, jestli úplně častý. Určitě se nám to stává a je to spíš taková potřeba toho dítěte častěji, než vyloženě jako tlak ze strany toho rodiče, koukej jít makat a něco vydělávat. Spíš ten rodič je takový jako zapadlý v té hrozné situaci a to dítě jako cítí potřebu nějak celé té domácnosti pomoct. Zároveň nezískává tu odezvu z té školy, takže ta cesta do práce pro něj může být takové jako okno ven, jak zkusit něco jiného, v něčem se najít, být v tom dobrý, ještě přispět rodině do rozpočtu. Spíš to vnímám jako takový únik z celé té tíživé situace. Co vídám občas u rodičů nebo slýchávám od kolegů, je, že rodiče se i snaží motivovat třeba k pokračování ve studiu, ale nemusí to vždycky dělat úplně vhodným způsobem. Můžou říkat věci jako koukej se učit, ať nejseš blbej jako já, nebo koukej, aby z tebe něco bylo, tak makej a seď tady, ale vlastně když to dítě neví, jak na to konkrétně, neumí se toho chytit a ten rodič tomu taky neumí pomoct, tak je to potom jenom takový tlak a stres, ze kterého všichni chtějí utéct a neumí tu situaci vlastně nějak konstruktivně řešit. V tuto chvíli, když tam přijde třetí osoba, třeba dobrovolník, tak asi může udělat velkou službu. Co ty děti konkrétně dokáže namotivovat? Je to vidina toho, že se můžou dostat třeba z toho svého prostředí, v kterém vyrůstají, které není úplně podnětné, velká nezaměstnanost, zadlužení, nebo je to potřeba nějaký seberealizace? Co vy vnímáte jako ten důležitý motor, co dokáže ty děti namotivovat? Mně třeba napadá, že to může být jako pozitivní vzor toho dobrovolníka. Jo, máme dobrovolníky z řad vysokoškoláků, pracujících lidí, kteří pracují ve všech sférách, v bance, nebo jsou to učitelé, někdy taky dělají prostě různé věci. A to dítě, když
vlastně seznámí se světem toho dobrovolníka. Je to často svět, který vlastně nezná, protože ty rodiče třeba jeho mají jenom základní vzdělání, dělají nějakou hůře placenou nebo méně zajímavou práci než ten dobrovolník, tak když ten dobrovolník ho trošku vtáhne do svého světa jenom tím, že mu o tom vypráví, tak to může být i velká motivace pro to dítě, že si vlastně dokáže představit, že by mohlo dělat i něco jiného než třeba ti jeho rodiče. Určitě. Zároveň tam vnímám osobně tu seberealizaci možná jako větší faktor do budoucna, než takový ten argument jako kariérou a budoucími výdělky za 20 let. Ten upřímně příliš nefunguje. To je strašně daleko a v tenhle moment to pro to dítě vlastně nic neznamená a nabízí se na to jednoduchá odpověď, kterou velmi často dostáváme. Já budu slavný youtuber a budu vydělávat ještě víc, to nemá smysl, to můžu dělat hned bez školy. Tak, nebo fotbalista, nebo cokoliv jiného. Takže spíš ta krátkodobější realizace, že dostane nějaký prostor, ve kterém může zazářit, někoho ohromit, někoho, koho má rád, to může být ten dobrovolník nebo náš pracovník. Terka tady předtím zmiňovala ten hezký příklad o tom, jak se nám podařilo slečnu nakopnout. Já bych ještě doplnila, protože je příliš skromná, že tam byl hrozně důležitý ten vztah vlastně mezi Terkou a tou slečnou a to, že vlastně někomu na vás tak záleží a chcete mu udělat radost tím, že budete dělat to, o čem on dlouho mluví, že by bylo fajn. To si vlastně myslím a výzkumy pedagogické to mimochodem dlouhodobě potvrzují, že vlastně ten vztah je úplně největší motivátor a když to třeba není nikdo doma, může to být někdo ve škole nebo to může být náš pracovník nebo dobrovolník a to je prostě něco, co opakovaně pozorujeme jako ten klíčový faktor motivaci. Když vás poslouchám, tak mi z toho vyplývá, že i základní zájem o to dítě, třeba které zlobí, má pětky, ho vlastně nakonec může podpořit v tom, že ty jeho výsledky a to chování ve škole je lepší. Platí to takhle? Určitě. Já si taky myslím, že to takhle platí. Někdy to, že to dítě v té škole zlobí, tak příčina může být ta, že si chce získat nějakou pozornost. Pozornost, kterou třeba jako nezažívá doma nebo ji nezažívá v té škole, tak to může být jako jedna z příčin toho jeho špatného chování. To jenom, že zažije to, že se o něj někdo zajímá a že mu někdo dává pozornost, že se někdo opravdu zajímá vlastně o jeho život nebo o jeho pocity, tak to určitě má jako pozitivní vliv nejen na to chování, ale na celkovou jako motivaci a přístup ke škole. Ten vztah ke škole je určitě velmi komplikovaný pro tyhle děti. Když se s nima bavíte, co třeba oni vnímají jako takovou křivdu, kterou si nesou ze školy? Jaká situace se vám tam třeba opakuje? Napadá mě hned na první dobrou věta, z tebe stejně nic nebude. Nebo jestli to takhle bude dál, tak z tebe nic nebude. To je věta, kterou slýcháváme docela často. Ona může být řečená tak trochu ze srandy, nebo možná myšlená jako motivátor, který konečně zabere, když už nevíme co. Ale to určitě tak není. To tu situaci vždycky zhoršuje. A ty děti, i když to na první pohled nevypadá a můžou machrovat, tak tohle je jedna z věcí, která se jim opravdu hodně hluboko ukládá. A jde s nima několik let a může i vyplouvat na povrch při těch doučování, když se snažíme ukázat, ale tohle ti přece jde, tak vidíš, ale ne, já stejně ze mě nic nebude. Tak to je taková věta, kterou si určitě nesou děti jako křivdu. Funguje na ně, když třeba dostanou nějakou výchovnou pětku? To je jedno z našich oblíbených antimotivátorů. Ne, určitě ne. Nezažili jsme nikdy případ s tou stovkou dětí, se kterými pracujeme, že by právě tohle zabralo. Já určitě nejsem zastánce toho, aby děti dostávaly jedničky, i když neplní třeba svoje úkoly, to vůbec ne. Ta známka musí, nebo ta zpětná vazba odpovídat skutečně té udělané práci. Ale někdy se nám stává, že jsme si třeba volali s učiteli a oni nám řekli, víte co, já mu dával 4, aby nepropadal a já mu teď tu kuli dám, ať si to prostě pozná a ať ho to nakopne.
opravdu jsme to zažili několikrát, nikdy toto dítě nenakoplo. V lepším případě se to nezhoršilo, v horších případech se ta motivace i tady tím vlastně zhoršila. A takže to bych určitě nedoporučovala. Zároveň, ještě pardon, musím doplnit, pokud opravdu ty výsledky tomu dlouhodobě odpovídají, tak neříkám, jako nedávejme pětky, ale nepočítejme s tím, že to bude motivátor. Terezo, s jakýma demotivátorama ty se setkala u svých dětí? Tak já jsem se setkala s tím třeba s pocitem, že ten učitel je na to dítě zasedlý. A to dítě to vnímá a je z toho vlastně nešťastné. Často vlastně se svěřuje na tom doučování, že má pocit, že ať udělá stejně cokoliv, tak už tohle nemůže změnit, že ten učitel má pocit nějaké nespravedlnosti. Ono tam třeba nemusí vždycky být a to dítě už to potom vnímá i v situacích, kdy ten učitel třeba nespravedlivý není. To jako neříkám, že učitelé vždycky byli nespravedliví a má to taky třeba své důvody. Dítě v hodině vyrušuje, má špatné známky a to dítě potom ale přichází s tím, já už ale s tím prostě nemůžu nic udělat. Já, i když se teďka snažím, tak stejně ten učitel je na mě od začátku zasedlej a i když se budu teďka snažit, tak to vlastně nemá smysl, protože už mě jako zaškatulkoval mezi ty horší, mezi ty špatný žáky a já to nikdy nezvládnu, jako se dostat do jiné škatulky. Daří se vám s tímhle pracovat třeba potom i v komunikaci s tím daným učitelem? Někdy daří. Někdy ten učitel řekne, ale prostě to dítě je problematický a má pravdu. A já mu ty špatné známky dávat budu a jako nevidím důvod, proč bych jako měnil jako k němu přístup. Ale zažila jsem i jako pozitivní případy, kdy na základě nějaké komunikace i třeba nějakých setkání s tím učitelem jsme si vlastně tu situaci vyjasnili, nějak jsme identifikovali ten problém, který u toho dítěte je. Mohlo se to třeba týkat i jako špatného zázemí doma a ten učitel, když to vlastně pochopil, v čem to dítě žije, tak dokázal změnit přístup k tomu dítěti. Ocení pochvalu ve škole, protože ne vždycky v té škole oni můžou reagovat pozitivně na tu pochvalu, nebo vlastně ten učitel neví, co se s těma dětma děje, když je pochválí nebo když je pokárá. Probírají to s vámi ty děti? Zanechává to v nich něco? Mají potřebu to s vámi komunikovat potom? Pochvalu děti rádi sdílí, rádi se pochlubí tomu dobrovolníkovi, který je doučuje, nebo i mě, když tam za tím dítětem zajdu a povídáme si, tak tohleto jako rádi ti děti sdílejí, zejména pokud třeba ho ten dobrovolník pomohl připravit na nějakou písemnou práci a díky tomu to dítě třeba dostalo nějakou lepší známku, než dostává normálně, učitel ho třeba ještě pochválil, že se mu to tentokrát povedlo, tak to dítě jako hodně rádo tomu dobrovolníkovi řekne, že teda to zvládlo, že ten dobrovolník vlastně mu pomohl a to dítě jako rádo se tím pochlubí potom. A určitě to jako má pozitivní vliv na potom jeho další působení a motivaci a chuť se připravit třeba na další test. Mně ještě napadá, že vlastně ta pochvala největší efekt podle mě má, když je konkrétně spojená s tou prací, která je vlastně oceněná. Že to není... Nedá se probudit motivace tím, že jenom dítěti do kolečka říkáme, jsi skvělej a budeš skvělej, je to všechno skvělý, protože to vlastně potom už nemá tu návaznost na ty kroky, které potřebujeme, aby v té škole nebo v životě dělal. Ale když se nám podaří dobře nakombinovat, co ve škole chybí, my to konkrétně natrénujeme s dobrovolníkem, dáme echo učiteli, učitel dítě vyzkouší a přesně za toho pak zpětně jako pochválí a je v tom fantasticky konkrétní, tak to si myslím, že je to, co má největší dopad. Se tady bavíme o komunikaci učitele s dětmi, ale my nesmíme zapomínat ani na ty rodiče, s kterými ta komunikace je často taky velmi náročná. Možná často náročnější než s dětmi, protože ty děti do té školy přijdou, zatímco ten rodič je často vyzýván a školu
vlastně nemá rád, ignoruje, nechodí, nereaguje na výzvy. Proč to dělají? No, těch důvodů může být několik. Je důležité říct, že většina těch rodičů, se kterými pracujeme, sama měla velmi těžké dětství a nemá ráda školu, protože s ní neměla dobrou zkušenost. Tak to je určitě jeden jako z prvních důvodů, proč se jim tam moc nechce. Pak je to taky obava z toho, jak je ta škola vnímá. Velmi často si je volá, až když je nějaký průšvih, když dítě propadá, když někde něco rozbilo a vlastně už tam jdou v nějaké konfliktní situaci, ve které se jim úplně nechce být a bojí se, že budou osočováni. Často přichází do školy, kde je na ně přesilovka velká, stojí tam několik učitelů, paní ředitelka, paní vychovatelka a jeden sám rodič, který je z toho nešťastný. A v neposlední řadě to může být i to, že oni sami neví, jak tu situaci řešit. Oni ví, že není vhodná, oni by hrozně rádi, aby to jejich dítě bylo poslušné, chytré a učilo se každý den a dělalo si úkoly. Ale oni neví, jak na to a vlastně nehledají v té schůzce možná tu jakoby pomoc, ale jenom se bojí, že zase dostanou za něco, co oni sami neumí řešit. Tak to mě tak obecně napadá. Funguje vám něco, jak ty rodiče do té školy dostanete? Jak je přesvědčujete, aby tam šli, že to má smysl si jít popovídat s učitelem? Tak já se o tom s rodiči vždycky bavím, zjišťuju, jestli s těmi učiteli komunikují, nebo jestli chodí na třídní schůzky, nebo jestli se s tím učitelem setkávají a někdy zjistím, že to tak není. Někdy mi ti rodiče říkají, jo, já mu určitě napíšu, já tam do té školy zajdu, ale pak od toho učitele zjistím, že tam vlastně nebyl. Ten rodič se mi to někdy i stydí říct, že jako není schopen to řešit, ale když tohle to jakoby identifikujeme, že tam je nějaká určitá obava, nějaký strach do té školy zajít, tak se snažím pracovat s těmito jejich pocity, bavíme se o tom, jak se třeba cítí, když v té škole byli, proč se jim tam nechce a zároveň jim teda říkám, že to je důležité, že ta komunikace mezi tou rodinou a tou školou by neměla být přerušená, že to pak vlastně odnese to dítě, že ten učitel pak celkově má jako horší přístup k té rodině nebo k tomu dítěti a vlastně mu to vůbec nepomůže. Vždycky je důležitý o těch věcech mluvit a nevyhýbat se té konfrontaci nebo té nějaké schůzce. A když vidím, že ten rodič i přesto do té školy sám nezajde, tak mu nabídnu, že ho tam můžu doprovodit. Což často pomůže a ten rodič je vlastně rád, že tam nejde sám. A jak tady zmiňovala Míša, někdy je na toho rodiče tam těch osob více, což chápu, že může být třeba nepříjemné, a když už jsme tam třeba dva, tak ten rodič se hnedka jako cítí bezpečněji a nemá takový strach do toho jít. Takže tohle to pomůže a když ty rodiče tam třeba víckrát doprovodím, tak už pak tam jsou schopni zajít sami, nebo i sami prostě toho učitele kontaktovat. Zažila jsem i to, že rodič jako neuměl napsat e-mail, že nevěděl ani, jak ho poslat, nebo ani jak ho sformulovat, že se bál, že tam udělá třeba pravopisné chyby, nebo že to špatně sformuluje. Jo, rodič prostě s nižším vzděláním nebyl vůbec na tohleto zvyklý. A styděl se za to, proto měl různé výmluvy, proč toho učitele nekontaktuje. Za prvý se mu do té školy nechtěl, za druhý se bál napsat tu zprávu, že by tam prostě mohl udělat nějaké chyby a když jsme tohleto zjistili, tak jsem mu nabídla, že mu ten první e-mail pomůžu napsat, že mu teda vůbec ukážu, jak se ten e-mail odesílá, jakým způsobem ho formulovat. A když jsme to takhle poprvé spolu sepsali, tak po druhý ten rodič už ten e-mail poslal sám, což určitě byl velký pokrok vlastně. Takže někdy za tou nechutí do té školy zajít je vlastně i nějaký stud, nemusí to být vždycky jenom špatná zkušenost ze školou jako takovou. Je dobrý si zmapovat terén a vědět vlastně, jakým způsobem potom komunikovat. Vy, když začínáte s dítětem pracovat, tak školu oslovíte, takže učitelé vědí, že
tam je někdo, na koho se můžou obrátit. Je to tak? Ano, ve většině případů na začátku té spolupráce dáme vědět třeba třídnímu učiteli nebo učiteli toho předmětu, který se na tom doučování doučuje to dítě, aby vědělo, že tam to doučování probíhá. A někdy i hned na začátku, i když tam není třeba co řešit, tak se setkáváme s tím učitelem s prosbou, jestli by nám nemohl říct třeba, na co se můžeme v tom doučování zaměřit. Vzhledem k tomu, že on ví, kde to dítě má mezery a dokáže to identifikovat třeba líp než ten dobrovolník, který sám nebývá pedagog a někdy si to některých věcí třeba nevšimne a úplně ho to třeba nenapadne, tak ten učitel nám může velmi pomoct v tom, no hlavně tomu dobrovolníkovi, že nám dá nějaké rady, na co třeba se můžeme zaměřit, jak s tím dítětem pracovat. A zároveň se nějak jako propojíme v tu chvíli. Ten učitel ví, že tady jsme, že tam působíme, že to není tak jenom, že by to dítě doma vůbec nic nedělalo, ale ví, že tam někdo za ním dochází, že se pravidelně teda doučuje a že se na nás vlastně kdykoliv může obrátit. I ten učitel. Řešíte na těchto schůzkách i způsoby komunikace, protože vy jste tady vlastně zmínili, že ten e-mail je mnohdy problém. Bakaláři budou asi taky problém. Nastavujete i tu formu té komunikace? Určitě, nastavujeme i formu komunikace. Někdy e-mail je problém, ale někdy naopak je to nejsnazší a nejjednodušší, co může rodič vyřídit v mobilu. Takže tohle je strašně individuální a v každém tom případě, kdy my spolupracujeme, tak se vlastně ptáme, co je pro vás nejjednodušší, jak tomu můžeme pomoct. A to samé se vlastně ptáme i na té škole, protože i školy a jednotliví učitelé mají nějaké svoje vlastní preference. A i učitel někdy sám preferuje psát skupinovou zprávu na WhatsAppu, než složitě vypisovat něco v bakalářích. Jak jste zvládli spolu s klienty ten rok, kdy všechno vlastně přešlo na online? Dařilo se? První takový velký problém, který jsme identifikovali, byl ten, že ty rodiny nebyly vybavené technikou, že spousta z nich neměla doma počítač nebo třeba telefon, přes který by mohli komunikovat se školou nebo se připojovat na distanční výuku. Nebylo tam připojení internetové. A tak jsme do těch rodin začali půjčovat počítače. A tam, kde nebylo připojení, tak tam jsme jim zajistili připojení k internetu. Takže to bylo vůbec takový to základní, aby teda ty děti mohly nějak fungovat. Ne všude to fungovalo, ale vlastně díky tomu, díky těm počítačům a připojení se spousta dětí vlastně na tu distanční výuku dostala. A my jsme vlastně naše dobrovolníky do rodin nemohli posílat, sami jsme tam nemohli chodit a tak jsme to doučování převedli do online formy a tam zpočátku nám spousta klientů z toho vypadla, protože někteří prostě nebyli vůbec schopní toho distančního doučování. A u některých se to podařilo rozběhnout a u některých se to podařilo rozběhnout později, když si na tu distanční výuku nebo na tu online formu výuky zvykli, tak i u některých, u kterých to nešlo na začátku, tak to později šlo nějak nastavit a fungovalo to. A třeba když vezmu moje klienty, tak tam to fungovalo, to online doučování u všech a zároveň jsem se snažila podporovat v tom, aby se připojovali na tu distanční výuku, což teda ne vždy se úplně dařilo. Některé děti měly absence na té distanční výuce. Vzpomínám si na příklad rodiny, která žila na ubytovně a často jim tam vypadávalo připojení. Takže když ta holčička se ráno připojila, tak během dne se jí to třeba odpojilo a bylo hodně těžké jako vysvětlit té škole, že se tam prostě připojit nemohla v nějakou určitou chvíli. Já jsem tady předtím mluvila o důležitosti toho vztahu a tady bych chtěla ještě zmínit, protože se nás v průběhu dost často lidi ptali, kde to nefunguje, odpadají z online výuky spíš děti z ubytoven nebo děti, které žijí někde daleko, mají tam špatné připojení. Já mám pocit, že nejčastěji tam opět hrál roli ten vztah, že
bylo to důležitější prostě než internetové připojení. Když se bojím pana učitele, tak i když mám nejlepší internet a notebook, tak jsem ho prostě neotevřel a doma mě k tomu nikdo nedonutí. Zatímco některé děti, které si těšily na to, až paní učitelce řeknou, co o víkendu vymalovali, tak by se připojili i přes telefon někde za barákem. A mě ještě k tomu napadá, že k tomu vztahu, co teďka tady Míša zmínila, že je i důležitý nějaké jako porozumění té situace toho klienta ze strany té školy. Pokud ta škola ví, že ty klienti například, že to dítě bydlí na ubytovně a že tam opravdu může být problém s tím připojením, což tam často bývá, tak se to vždycky dá nějak vykomunikovat a nějak vyřešit. A když tam to připojení nefungovalo, tak se to dalo vymyslet i jinak, že si předávali nějaké pracovní listy, ale byla tam strašně důležitá ta komunikace a porozumění té situaci, ve které se ta rodina a to dítě nachází. Mluvíme tady hodně o vztazích mezi učitelem, dítětem nebo i tím rodičem. Jak ten vztah, aby byl pozitivní, vybudovat třeba i s těma problematičtějšíma dětma z pohledu učitele, s těma, co nejsou tak dobrý během hodin, třeba ruší. Jak to vybudovat? Jak si tam ten dobrý vztah vlastně získat? Máte nějaký pozitivní, hezký příklad z praxe? Určitě je prima, když ten učitel tomu dítěti dá trochu prostoru ze začátku, začne ho hned zkoušet a zjišťovat, jak je na tom, ale zeptá se, jak se má, co dělá a vlastně chvilku opravdu věnuje ten čas na začátku tomu, aby jenom se poznali a mohli si ten vztah na něčem založit společném. Máme zkušenost třeba s tím, že směrem třeba k rodičům, škola si na začátku vlastně spolupráce, když dítě přešlo z 5. do 6. třídy, tak nová třídní paní učitelka si pozvala každého rodiče do školy jenom na popovídání, prostě na 15 minut. Bylo by fajn, kdybyste přišli, ať se poznáme a já se o vás dozvím víc, vy se dozvíte víc o mně. To vlastně ve výsledku je hrozně málo času, který mám pocit, že se hrozně dobře vrátil a ti rodiče, se kterými my jsme spolupracovali, byli hrozně příjemně jako potěšení, že vlastně škola se jen tak zajímá, kdo jsou a kdo je jejich dítě a že se do školy dostanou vlastně z takového hezkého důvodu a nejenom, jako to bylo předtím na prvním stupni, když dítě něco rozbilo a někde rušilo. Tak to mě přišlo jako takový hezký příklad, jak začít. Ty schůzky, my jsme to zmiňovali, jsou pro rodiče traumatizující. Vy jim v tom můžete dost pomoct, tak možná i směrem ke školám výzva, když vědí, že tam pracujete, nemusí to být Člověk v tísni, jakákoliv nezisková organizace, tak i pozvat toho pracovníka a tu komunikaci s ním zahájit. Jak vy vlastně prožíváte to, když jdete na ty schůzky do školy? Tak my jsme tady říkali, že to pro rodiče může být náročné a stresující. A já se přiznám, že i pro mě někdy ty schůzky jsou náročnější. Obzvlášť, když vím, že tam nebude třeba pouze učitel, ale že tam těch osob bude více, třeba i výchovný poradce a zástupce a ředitel, tak i pro mě tahleta přesilovka je někdy trochu stresující, tak jak jsme teda před chvílí zmiňovali, že pro toho rodiče to může být hodně stresující a kvůli tomu se může i tomu té schůzce vyhýbat. A já jsem takhle zažila jeden vlastně případ, kdy takhle jedna maminka jedné mé klientky se takovéhle větší schůzce jako delší dobu vyhýbala. S tou školou neměla moc dobře jako navázaný vztah a ještě se tam jako řešily takové nepříjemné věci, že ta její dcera vlastně jednou opakovala ročník a v 8. třídě tím pádem měla splněnou povinnou školní docházku a škola rozhodla, že do 9. třídy pokračovat nebude. To se těm rodičům nelíbilo a hodně si přáli, aby tu 9. třídu udělala, aby měla dokončené základní vzdělání. Tady tam ten přístup těch rodičů vlastně byl celkem jako pěkný, že měli jako zájem o to, aby to dítě mělo to lepší vzdělání.
protože se báli, že prostě s nedokončeným základním vzděláním bude mít v životě problém. A s tou školou jsme to hodně řešili, hodně jsem se v tom angažovala i já. A tady potom nastalo to, že ta rodina podala teda odvolání proti rozhodnutí školy, ale ta škola přesto to dítě do té 9. třídy pustit nechtěla a tak si nás jednou pozvala hlavně teda ty rodiče a tu maminku. A ta maminka jako věděla, že na té schůzce se sejde spousta lidí, že tam bude nejen ten třídní učitel, ale že tam bude ředitel, že tam bude zástupce, výchovná poradkyně a možná ještě někdo. A viděla jsem, jako, že z toho má opravdu strach a měla různé výmluvy, že se jí tam nechce. Nebo bylo vidět, že se jí tam nechce, tak jsem jí nabídla, že jí tam doprovodím a že teda s tou školou budu vyjednávat s ní, ale musím se přiznat, že i pro mě to bylo takový vlastně nepříjemný, když tam sedělo proti nám 5 lidí a opravdu jsem tam tu přesilovku jako v té škole cítila. Jo, tak jenom vlastně tady bych chtěla říct, že je to jako někdy příjemnější, když je tam ten počet osob jako vyrovnaný. Co vy vnímáte jako úspěch u svých klientů? Co je pro vás takový pozbuzující a motivující pro tu vaši práci dál? Tak v naší práci je potřeba ten úspěch hledat v maličkostech, protože ten úspěch tam často nebývá tak zřejmý, nevidí ho tam vždycky to dítě nebo ten dobrovolník a občas ani ten pracovník. Ne vždycky se ty výsledky těch dětí hned zlepší. Je tam vždycky potřeba hodně času a někdy se nám to prostě nepodaří nějak vylepšit tu situaci toho dítěte. A proto je hodně důležitý vidět jako opravdu maličkosti. Jo, když je to dítě, který se do školy bálo chodit, netěšilo se tam a pak se tam jednoho dne začne aspoň trochu těšit, tak to je skvělý a vlastně máme z toho radost. Jo, když máme děti, které propadají, mají 5 a ty známky se třeba vylepší na 3, tak už to je potřeba vidět a vyzdvihnout a bavit se o tom i s tím dítětem, i s tím dobrovolníkem, který může být frustrovaný z toho, že vlastně to dítě se nikam neposouvá. Ale je potřeba mu opakovat to, že kdyby tam ten dobrovolník nebyl, že to dítě na tom vlastně bude ještě hůř, že třeba dobrý, tak má 5, ale nakonec teda jako nepropadlo, ale díky němu, kdyby tam nebyl, tak by třeba tu třídu opravdu opakoval. Jo, musí si tohleto uvědomit, že kdyby tam nebyl, tak by ta situace mohla být ještě horší. Jo, další úspěch je, když ty naše děti dokončí základní vzdělání a když potom mají chuť pokračovat na nějakou střední školu, na nějaké střední odborné učiliště, na které se dostanou, tak to je taky pro nás velký úspěch. Já mám hrozně ráda, když od kolegů slýchávám a vidím jako tu jejich radost v očích z toho, že s dítětem třeba rok na něčem pracovali a ono za něma přišlo po tom roce a říká: ale ty jsi to teď napsal špatně, máš to pod řádkou, musíš to mít na řádce. A začnou jako opravovat nás a začnou tu věc, kterou jsme už jako zapomněli, že jsme si před rokem nastavili, že je náš cíl, tak vlastně si tak jako vezmou za svojí a jsou to tyhle drobnosti, o kterých tady Terka mluvila, ale jsou to nějaký základní kameny, které se snažíme dávat jeden za druhým a je to hrozná radost. Jedna kolegyně si pamatuju, že mi přišla s radostí oznámit, že v klubu s malými dětmi podávala někomu nůžky a to dítě jí říkalo: ale ty mi to podáváš špatně, musíš tím hrotem k sobě, abys nikomu neublížila. Tak to jsou takové věci, které jedny za druhým potom vedou snad doufáme k tomu úspěchu na střední škole nebo kdekoliv jinde dál. A to už se pak dozvídáme jenom ten výsledek, ale mě vlastně baví ten proces a každá takováhle malá radost. Já moc děkuji za vaše povídání. Pokud by někoho tohle téma zajímalo, tak my už jsme si povídali jednou, takže si můžete vyhledat předchozí podcast s Míšou Kučerovou a Terezou Dejmalou. Moc krát děkuji a naschledanou. Moc děkujeme za pozvání. Díky, naschledanou. Já vás také zvu k poslechu dalších podcastů Zapojíme všechny a od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchlová. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.